OK, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa, moje jméno je Tom Gizák, dneska je sobota, vyjde s vámi, možná to nevidíte, asi ne, dneska je sobota a dneska točím další díl z mého zpěvu. Dneska zkusím zpívat písničku od Jakuba Děkana, Pokáče, bude to, co bývalo, ale už není. Takže mi kačím vám dělat Day to Beer, bude to dopad video, ale mě to nevadí, točím se vám, co mě baví, přátelé, si dvaj na teď. Jakub Děkan, co bývalo, ale už není. Jakoby ten text naspoň neznám, přátelé, takže mi nějak to budu zpívat a tak pro mě prostě služí to tu liriku, přátelé, nemá se na to, přátelé, cítme na teď. Puge Lego, brzo si stával, zníka na niky každý hrával, cukr, kava, limonáda, čaj, rum, bum, s Kevinem máme sami celý dům, se pikolo za pikolo, nikdo nesmí stát, nebo se otočím a už nebudu rád. Zjaknete nám prosím a nebolí vás slova, kočičky si vás přece každý dává. Co bývávalo už není a všechno se to mění, i ty, i já, i to naše znění. Co bývávalo už není a všechno se to mění, i ty, i já, i to naše znění. Byli jsme malí, chtěli být velký, všechno, co známe, jsme okoukali z té oky, co bylo dřív, ale dávno není, jako lípko a vytáčení připojení, všichni ty diskmeny, milí kapsa narvány. Zlatý časy, kdy esu jeli legendární fláky a holky na dřív vypili luněťáky. A já děkis taky, co bývávalo už není a všechno se to mění, i ty, i já, i to naše znění. Co bývávalo už není a všechno se to mění, i ty, i já, i to naše znění. Co bývávalo už není a všechno se to mění, i ty, i já, i to naše znění. Co bývávalo už není a všechno se to mění, i ty, i já, i to naše znění. Co... Prostě konec, přátelé, děkuji, že sledujete, jste prostě úžasný, ten text na spodě neznám, a konci jsem trochu pojebal, ale nevadí prostě, mě to určitě něco mě baví, přátelé, bylo to trpas video, ale mě to nevadí prostě. Byla to píčka, děkuji děkana, co bývalo už není, přátelé, víte sami. Ano, dneska je sobota, takže to dneska pravíme, dneska to vydám, prostě tu další díl mého zpěvu, nebo už na konci dnešního, natáčím se 3 minuty a 50 sekund vynikající, takže opravka dneska nemusí být, to se přátelé uvidí, to je prostě boží, to je prostě úžasné a fakt počkáme do 4 minuty a potom ukončíme tu pravou chvíli, přátelé. 4 minuty natáčám, je to pohoda, přátelé, takže další díl moje sbírky, jste prostě úžasný, děkuji, sledujete, mi dáte podporu, jste prostě boží a prostě se uvidíme u dalšího videjka, tak zatím, čau, čau.